Dobrý den, vítám vás u třetího videa, které je věnované programu Tepelná technika 2D. V tomto videu si představíme výpočet a práci s výsledky. Před odesláním vlastního detailu na výpočet je potřeba si nejprve zkontrolovat nastavení detailu. Nastavení detailu najdeme v menu Detaily, pokliknutím na ikonku klíče a můžeme měnit následující parametry. Můžeme nastavit počet zimění sítě, to je parametr, který mi říká, jak moc hustá bude síť v tom našem detailu. Čím vyšší číslo, tím jemnější síť. Standardní volba je jedna, která je pro většinu detailu vyhovující. Já pro náš detail nastavím nulu, abychom měli trochu rychlejší výpočet a nemuseli tak dlouho čekat. Druhou volbou je řád polynomů, který mi zase umožňuje zvýšit přesnost toho výpočtu. Čím vyšší číslo, tím vyšší přesnost výpočtu, ale delší výpočtový čas. Doporučuji tady pro standardní detaily ponechávat hodnotu 3, která je plně dostatečná. Tlačítky teplota a vlhkost si můžu definovat, zda chci počítat jenom teplotní pole, nebo vlhkostní pole, nebo obě dvě pole najednou. Takže pokud by mě v našem detailu zajímalo jak teplotní, tak vlhkostní pole, tak si aktivuji jak tlačítko teplota, tak tlačítko vlhkost. V tuto chvíli máme náš detail připravený na výpočet, který si ukážeme v následující části. Ve chvíli, kdy máme zadány materiály, okrajové podmínky, máme nastaveny parametry výpočtu, můžeme provést odeslání na výpočet, to provedeme pomocí menu výpočet a příkazu odeslat soubor výpočtu. V tu chvíli podle nastavení ukládání dojde, jako v mém případě, například k uložení souboru automatickému a začne probíhat výpočet. To, že výpočet probíhá, je indikováno točením se tohoto symbolu. Ve chvíli, kdy je výpočet hotov, je obrázek nahrazen touto ikonou, která mi indikuje, že mám k dispozici výpočty a výpočet proběhl. Tak. V tuto chvíli mi došlo k nahrazení toho pohyblivého symbolu ikonou fajfky, to znamená, že výpočet je hotov. A pokud chci zobrazit výsledky výpočtu, kliknu na název souboru v části poslední výpočty. Tím mi dojde k automatickému načtení výsledků do této části. Ve chvíli, kdy mám načtené výsledky, můžu pomocí kolečka myši libovolně zoomovat v interaktivním zobrazení, kdy po najetí na konkrétní bod zobrazení se mi ukáže aktuální teplota. Zároveň vidím ve výchozím nastavení zobrazenou výpočetní síť a zvýrazněny body, kde je dosaženo nejnižší hodnoty dané okrajové podmínky. Pokud bych měl soubor z více detaily, tak tady v menu detaily si můžu přepínat mezi jednotlivými detaily. Pokud mám spočteno teplotní a vlhkostní pole, tak si můžu mezi zobrazením teplotního a vlhkostního pole přepínat menu data. V nastavení si potom můžu upravit to zobrazení v té interaktivní části. Můžu si například vypnout zobrazení výpočetní sítě. V tuhle chvíli mám ten detail zobrazen bez výpočetní sítě. A můžu si změnit třeba barevnou škálu, studená teplá, pokud by byla nějak přehlednější, nebo se mi více líbila. A případně si můžu i měnit počet barev. Já se vrátím na tu duhu, která je mi trošku bližší než ta volba studená teplá, a zobrazím si síť. Tím máme stejné zobrazení, jako jsme měli na začátku. A v dolní části výsledky, tady vidím už barevnou stupnici, která mi indikuje, která barva mi značí jakou teplotu. Pro prohlížení a zkoumání vlastností detailu je samozřejmě toto velmi, velmi, velmi cenné rozhraní s plynulým zoomováním, ale ve chvíli, kdy chcete dávat dohromady nějakou zprávu, tak je potřeba ty výstupy nějakým způsobem vyexportovat z programu Tepelná technika 2D. Pro export obrázků slouží ikonka obrázku v pravé části a mám tu dvě možnosti. Můžu exportovat aktuální pohled, tak jak mám ten detail zobrazen v tom interaktivním
zobrazení, takže když na tuto volbu kliknu, tak se mi vygeneruje obrázek, který když si otevřu, tak vidíte, že mám ten detail, včetně legendy, tak, jak jsem ho měl zobrazen na mé obrazovce. Jediná změna, která nastala, je, že bylo invertováno pozadí, už není černé, je bílé, aby pro tisk výstupů samozřejmě bylo méně nákladné. Pokud nechci generovat aktuální pohled z toho interaktivního zobrazení, může to být případ nějakých opravdu velkých detailů, kdy máte před načtením těch výsledků možnost se rozhodnout, jestli chcete ty výsledky natáhnout do toho interaktivního zobrazení nebo ne. Je to z toho důvodu, že velké detaily můžou mít ty výsledky o velikosti těch třeba desítek megabajtů a pokud se třeba na mobilním připojení, tak vám to dokáže ubrat velkou porci dat. Pro tuto možnost je tu vždycky ta volba generování obrázků, kdy ten obrázek se generuje přímo na straně serveru, ne z vašeho prohlížeče. Takže pokud chci použít tu volbu generování obrázků, tak zase menu export obrázků, volba generování obrázků a v tuto chvíli mám tady možnost nastavení, kde si můžu měnit velikost generovaného obrázku, barvu jeho pozadí, můžu si zvolit, jestli chci interpolovat hodnoty před zobrazením, to je volba, kterou doporučuji nechat aktivní, protože mi vyhladí takové zuby, které můžou občas vzniknout vlivem výpočetní sítě a můžu si zvolit, jestli chci oříznout ten obrázek na velikost toho detailu. Dále pro to generování obrázku já si můžu nadefinovat libovolný počet vrstev, které do nich chci přidat. My si například ukážeme, že budeme chtít zobrazit výpočetní síť společně s izotermami. Takže já si přidám první vrstvu a první vrstvou budou kontury, to znamená pro nás izotermy. Zvolím si, že barvu těch izoterm chci mít podle hodnot. Barevnou škálu duha, počet barev 512 a hodnoty chci stanovit manuálně. Zajímají mě třeba nějaké konkrétní izotermy, jak probíhají tím mým detailem. A zvolím si, že nechci vyplnit kontury, že chci vyloženě vidět jenom čáru izotermu, nechci to mít mezi nimi vyplněné. Tlačítkem plus si přidám dvě izotermy. Jednu s teplotou třeba 0 stupňů a druhou s teplotou 12 stupňů. Takže v tuto chvíli bych měl v tom obrázku vykreslený pouze izotermy. Pokud já bych tě chtěl vidět ještě na pozadí výpočetní sítě, tak si přidám druhou vrstvu, kterou tady zvolím, že to je výpočetní síť. Nastavím jí průhlednost, aby nebyla příliš výrazná a řeknu, že barvu chci mít šedou. V tuhle chvíli máme výpočetní síť, nad kterou budou zobrazeny ty kontury. Já jsem s tímto nastavením spokojen, proto můžu dát tady příkaz exportovat. V tuto chvíli se mi na straně serveru začne generovat obrázek a ve chvíli, kdy je hotov, kdy dojde k jeho stažení ke mně do počítače. A opět si ho můžu otevřít a vidíte tady šedě vidím výpočetní síť a vidím dvě izotermy 0 stupňů a 12 stupňů. Ve třetím videu jsme si představili výpočet a práci s výsledky. V posledním videu se podíváme na doplňující výpočty lineárního činitele prostupu tepla a teplotního faktoru vnitřního povrchu a podíváme se na práci s protokolem.